většina kluků hrálo v neděli, potom vlastně ty přejezdy, ta cesta, tak to tělo dostane trošku zabrat a většinou ty tréninky první nebývají úplně, úplně skvělé, ale nemyslím si, že to bylo tak špatné, ale myslím si, že dneska už to tempo i ty přihrávky a všechno bylo už na jiné úrovni, a což je dobře, že to vygradovalo za ty 3 dny a teď už se chystáme jenom na zítřejší zápas. Já si myslím, že každý ten trenér má nějaký svoje návyky, každý ten trenér tomu týmu něco přinese a nějaký, já si nemyslím, že by tam byly nějaký úplně extra viditelný rozdíly, prostě říkám, každý ten trenér to dělá trošku jinak. To se vždycky liší podle toho, proti komu hrajeme. Většinou ty týmy, každý to hraje trošku jinak, ty oslabení, takže se musíme podívat na video, řekneme si k tomu něco a podle toho to potom budeme hrát, ale myslím, že tam máme natolik zkušené hráče, kteří to hrajou v klubech, že by to neměl být žádný problém. Já si myslím, že do každého zápasu v národním týmu dá každý hráč úplně, úplně to maximum, co v něm je, takže asi si myslím, že úplně jedno, jestli se hraje doma nebo pod jakým trenérem to je. Myslím si, že každý do toho vždycky dá to maximum, co v sobě má, a snaží se odvíct to nejlepší, co v něm je.